Z milionového balíku, který vyčlenilo zastupitelstvo města Chebu na pomoc příchozím uprchlíkům z Ukrajiny, byla polovina určena na okamžitou pomoc prostřednictvím humanitární sbírky. Druhou polovinu město bude postupně uvolňovat podle potřeb. My máme v rozpočtu alokováno 500 tisíc korun na integraci vlastně ukrajinských dětí a dospělých tady přímo na Chebsku. Přišly první tři žádosti od chebských základních škol. Vlastně všechny tři jsou spojené s nákupem pomůcek pro ukrajinské děti. Jedná se o částky 20, 20 a 30 tisíc korun pro třetí, šestou a pátou základní školu. Takže my jsme schválili v rámci jednání rady, že těchto 70 tisíc korun bude první porcí vlastně z těch 500 tisíc, které vlastně vyplatíme. Město dále počítá s tím, že budou probíhat například jazykové kurzy nebo příměstské tábory. A my bychom rádi sanovali z městského rozpočtu opravdu pouze ty aktivity, na které nelze získat dotace z jiných zdrojů, které vypisuje třeba ministerstvo školství nebo ministerstvo vnitra. V Chebu je podle dostupných informací zhruba 1200 uprchlíků z Ukrajiny. Drtivou většinu tvoří ženy a děti, které se postupně zžívají s novým prostředím.